No čo? Tu sa jenom jaký pozrieš. No, to mám všede. Toč tam. Je to samý, ty vole. Píčo. To je strašne ťažký to auto. Ale ak na to ser, ale kamaráde, ako keď súvať rýchle ven. Ty píčo, do koho ho nejistí? Po kolena, vole. Je to hrozně těžký, ty vole. Po kolena. Prvé po kolena tam. Vole. No, tady budeš čelit suchou nohou. No, ještě to zkus tady třeba. Ale spáliš, když se teda má pěkně, tak to a beru. Tak to se zpátky,